Krásné štědré ráno, vážení přátelé, a dovolte mi, abych vám všem popřál krásného Ježíška, abyste byli hlavně všichni zdraví a šťastní a abychom měli co nejméně chmury, protože ten rok, který nás čeká, tak nebude zrovna asi úplně nejjednodušší, ale období svátků, to je také období takového celoročního zúčtování. A já bych tady v kostce chtěl sám se sebou zúčtovat. A musíme na to jít trošku zvesela, protože já naprosto chápu, že ty moje pořady, jako jsou Hraní a Večerní zprávy, které se staly stálicemi a máte mě ve svých domácnostech denně, tak, že ty zprávy nejsou pozitivní. Já si je bohužel necucám z prstu a vycházím z toho, jak ty zprávy jdou, a podávat je není úplně nejjednodušší. A mnohdy si říkám, když si to selektuji, tak si říkám, tak tohle tam dám, tuhle zprávu tam nedám, snažím se tam vůbec třeba nedávat černou kroniku, protože si myslím, že ty zprávy politické především jsou už sami o sobě tak hrůzné, že není potřeba k tomu přidávat ještě hororové zprávy, kdo se kde zabil, koho kdo kde zavraždil, kdo kde skočil z mostu a tak dále. A na druhé straně, když se potom podívám na ty ostatní pořady, které jste si oblíbili jako Pivního ekonoma, jako Kávu s Vojtěchem a nejvíce teda Co týden dál, což je opět ale politické, více než nějaké profesní nebo se specializací na to dané téma, jako je ekonomie nebo finance, které zajímají spoustu lidí, já to samozřejmě reflektuji a proto tyto pořady dělám, tak si říkám, že je ode mě minimálně slušné, abych to nějakým způsobem zhodnotil. Když jsem s tímto začínal poprvé, tak úplně první video, které jsem vydal, tak bylo 20. ledna tohoto roku. A bylo to video, které jsem vydal na TikTok a bylo čistě připomenutí toho, že jsou určité hrůzy, které se mohou opakovat. A bylo to připomenutí výročí konference ve Wannsee, kterou svolal Reinhard Heydrich, a byli tam z jednotlivých ministerstev z Polska, z guvernementu, já to ani nevyslovím, a podobně, a vlastně rozhodlo se tam o konečném řešení židovské otázky. Jinak za tou konferencí jako takovou stál Hermann Göring, který právě dal pověření Reinhardu Heydrichovi pro to, aby tu konferenci vedl, a řekněme za nějaké necelé 2,5 hodiny se tam rozhodlo o 11 milionech mrtvých. A protože jsem to považoval za důležité, bez ohledu na to, že v té době ještě nebyla vyhrocená situace na Ukrajině, tak to video se chytlo. Poměrně dost se chytlo, až mě to samotného překvapilo. A já jsem poté začal dublovat ty různé zprávy a opravdu jsem dával ta výročí různá, která jsou za, řekněme, těch 100 let zpátky, hlavně z 20. století. A lidem se to začalo líbit. Tak jsem si říkal, že bych to mohl začít komentovat, takže jsem udělal krátké zprávy a dával jsem minutu 30, 2 minuty zprávy po, řekněme, 3 hodinách. No ale to bylo tak šíleně náročné časově, že jsem najednou zjistil, že nemůžu vykonávat svoji práci. A TikTok seznal, že jsem pro něj nebezpečný, a dal mi blokaci. A to byl vlastně ten impuls toho, že jsem všechno dal sem na YouTube, který je zatím ještě pořád o něco více demokratický, ale všeho do času, protože Evropské unii se to nelíbí. Stejně jako se jí nelíbí Twitter po převzetí Elona Muska. A to oklešťování té svobody vidíme každý den více a více. A čím více je ukrajování lidských svobod a práv, na které máme právo z různých chart, ať je to charta OSN, ať je to
naše ústava, která by měla být nadřazená všemu ostatnímu, tak bohužel se každý týden ukrajuje z těchto svobod. Je tvrzeno, že lidé, kteří například přeposílají řetězové zprávy, tak jsou hloupí, že nemají právo na informace, že se musí vytvořit instituce, která bude nám říkat, jaké zprávy jsou správné, jaké ne, a bude je filtrovat. To je něco, co před 2-3 lety bylo naprosto nemyslitelné. A já jsem si uvědomil, že nemohu mlčet, nemohu sedět doma se založenýma rukama a tvářit se, že se nic neděje. A samozřejmě, že impuls 24. února a vyostření konfliktu na UA byl pro mě ještě větším impulzem se tomu věnovat. Protože všichni mají právo na to mít svůj názor. Každý má mít právo na to ten názor říct. A neexistuje, že přijde někdo a bude vytvářet instituce na to, aby tyto lidi umlčel. Protože já se dneska dozvídám, že například lidé staří nemají paměť a jsou hloupí v podstatě, protože mají Alzheimera nebo Parkinsona a nemá smysl se jimi zaobírat. Ano, toto skutečně v mainstreamu chodí. Stejně tak se to váže, že lidé z vesnice jsou hloupější než lidé z města, což je něco naprosto neskutečného. A proti takovýmhle věcem já prostě budu bojovat. A stejně tak se tvrdí, že lidé z dnešních mnohdy pseudovysokých škol, kde se dají koupit diplomy, tak budou kázat, že lidé, kteří mají výuční list, tak jsou hloupější a podle toho také vypadá učňovství naše. A tak dále, a tak dále. A to jsou věci, proti kterým já budu bojovat nadále i v roce 2023. A troufám si tvrdit, že je to velmi důležité, aby nás bylo čím dál tím více. A vy mě tady naplňujete nadějí, ta komunita, velmi vzácná pro mě, že ty věci nejsou zbytečné. Vidím to na vašich zprávách každý den, které dostávám, a je jich nesčetně. Je to stovek zpráv denně, to si neumíte vůbec představit. A já jsem za to neuvěřitelně vděčný a snažím se každou tu zprávu přečíst a odpovědět. Ať je to e-mail, messenger, WhatsApp, Telegram, nebo jsou to komentáře pod mými videi. A stejně tak ta nabídka z mé strany, že se tomu budu nadále věnovat, a vaše saturace mé osoby toho výpadku na finanční stránce, protože je naprosto logické, že v podstatě ten YouTube tvoří už 80% mojí práce a já jsem za to moc rád, protože jestli je mojí prací to, abych držel lidi v naději, abych jim přinášel ty zprávy, pokud možno co nejvyváženější, i když se to třeba někdy nedaří, to já netvrdím, že to je vždycky 100%, tak je to něco nádherného a musím říct, že to přesně naplňuje to, co říkají některé příručky, že do 40 let máte budovat sebe a svoji značku, svůj brand a o 40 let výše má ta značka pracovat pro vás. A tohle teda musím říct, že se naplnilo zcela a před 3/4 rokem bych nad tím kroutil hlavou nevěřícně, říkal bych si, že to není možné. A to je, vážení přátelé, hlavně vaše zásluha. To znamená, já vám mohu slíbit, že nepolevím v žádném případě a vím, že zase vy podpoříte mě a tím pádem je mezi námi symbióza, která nefunguje jako parazitující systém. A bohužel ten systém, v kterém se nacházíme, tak je čistě parazitující, protože tvrdí, že zaměstnanec, důchodce, samoživitel, bez ohledu na to, jestli je to muž nebo žena, jsou těmi parazity a ti vyvolení, nezvolenci z veřejnosti, tvářící se, že jsou nad námi všemi jako bozy, tak ti brzy zapláčou.
To je jediné, co vám mohu slíbit, protože spravedlnost, pravda, láska skutečně vítězí, ale někdy jí to dlouho trvá. A já věřím tomu, že se to nakonec podaří. Takže vážení přátelé, já vám chci popřát, abyste kruhu rodinném, pokud možno, protože to není jenom o materiálním bohatství, i když bohužel posledních několik dekád to tak vypadá, že se předháníme, kdo koupí lepší dárek, kdo více ohromí, ale je to hlavně o tom, abychom strávili ty svátky spolu, abychom spolu mohli mluvit, diskutovat, abychom se mohli obejmout. Vážení přátelé, mějte krásný Štědrý den a moc vám děkuji.